Takže čau, zdravím vás po dlouhé době u videa a protože jsem měla rozbitý mobil a nešel spravit, takže teďka mám novej a budou víc kvalitnější videa. To je hustý, co? Takže dál budu natáčet. A právě tady se mnou. Jo. No tak jo. Jo. Simona. Čau. A právě piju kafelu. A mám. Kdybyste chtěli vědět, co mám za nový mobil, takže je to Samsung Galaxy Core Prime. A stál 3800 a já jsem to měla slevněný na 2800. To je dobrý, co? To je dobrý. Ring. A je to. Takže koupila jsem si na mobil čokoládu. Na mobil čokoládu. Pak jsem si koupila tady ten průhledný na to kryt. Pak mám neonový zelený. Ty máš Teď mám ten celý. Tady je. Aha, jako, no tak řeknu pozdro. Pak mám tady sluchátka. Zamotaný. Pak tady jsem si k tomu koupila klíče. Pak provázek. To jsi koupila už dům, jo, nový. Pak jsem si k tomu koupila tuhle pepřu. Pak tady tyhle potácky. Pak vykuřený popelník. A to je dobrý. A hádejte, jak jsem si rozbila mobil, aby mi fungoval. Takže já jsem ho prostě, to je teďka Simi, jsem ho rozložila a tady tohle jsem zlomila a přestal fungovat a pak jsem si teda koupila tady ten. A z té čokolády je rozteklá. Víš, jak mi to jde ještě rozbít? Jak? Tady mám tu dírku, do toho dám jeho a už je to pletím. Jo, udělej to! Já jsem to zkoušela, Kurva. my jsme to zkoušeli s bráchou. Jenže to nešlo. Co s tím špekáčkem jste dělali? No to. Ale tady je to už je rozbít. No. Do prdele. Jo, mi to máma včera zhodila a ono se to nerozbilo z takové výšky. Já jsem měla nohu přes nohu, jak to mám spocený. Hello. Ne, já to dělám jednoduše. Vem si čokolády rozteklé. Veroniko. Pokud si ji nevezmeš, tak to... Hej, ale to mám taky spocený. Pokud si ji nevezmeš, tak já to vyhodím. No tak to si myslím vzít rozhodně. Sice moc. To si vždycky beru bráchu mobil, on má taky tady ten Dobré. vždycky to spadne. Já se bojím, že to zapatlám. Protože to teče. Už mi nebudete nadávat, že mám blbou kvalitu videí. Teď mám nový mobil a budou lepší videa. Ha! roztěká. Roztěká?
A u tatu budeme natáčet hodně. Připravte se, u tatu a v akvaparku budeme natáčet hodně videí. Já s tebou na chatě taky budu natáčet na něčím. Ne, na mobilu. S tím je to tatarové. Kdyby nepřemluvila mamu, tak nemůžu jít ven, protože my jsme byli v tom, my jsme byli v jak se to jmenuje, byli jsme Nebudu čekat asi dlouho, že? Než si vzpomeneš. My jsme byli totiž ve Vrahovicích No. a byli jsme tam u maminého přítele, co tam nudila. A mám nový plavky Adidas. Jo, to jsem se dozvěděla. Od Od koho? Kyho? Od Katky. Jo? Jo. Už ti to řekla. No, jsem se to dozvěděla. A jak? Máma mě to řekla, takže to jí řekla asi její mama, víš. Ale prý, že se je Katka nekoupila. Kdyby ses viděla teď. Máš úplně Teď mě nebudeš moc zadávat, že mám blbou kvalitu videí, mám totiž nový mobil, ha. Ne. Mám na to ochranný pouzdro. Mám ochranný pouzdro, takže se to nerozbije. Hej, slepec. Má pesana. Ježišmarja. Víš, co tady je? Co to je? Tam neboj, nejsou prášky. Hej, vyhoď to do koše, to je rozteklý. Víš, co to je? Ne, Čuchni si k tomu, jestli to jde moc cítit. nevím. To je kafe, ale ještě to není takový. Kafe! Kafe. Zasadit. Zasadit si to pěkně. No tak si to vem, tu kuličku. Nebo chceš ještě jednu? A jako to se to zasadí a vyroste mi kafe? Ne. Si utrhnu a budu být. Kávovník, a co to je? Tam tě pak bude růst tady tuto. Kdo to je? Tak už tam se dívala. Jsi mi sedla na ruku. Myslím, že se dala na ruku. Ano. Zasadíme se mým kávovník. A tady bude takový strom. A já. Dobrý den. O, to má úplně krásný, ostrý. Bang. Tam nemá tady toto, takže to má blbý. Tam to musí vidět. A tohle asi bude pro dnešek všechno a čau.